Taková místa najdeme už i přímo v centru Plzně, přes kterou vede hlavní cyklistická tepna z Prahy do Regensburgu. Než ale hotel, stravovací zařízení nebo informační centrum získá nálepku cyklisté vítání, musí splnit určitá kritéria. Jsou podmínky povinné a potom podmínky doplňkové, z nich musí splnit určitý počet. Mezi ty povinné podmínky patří například možnost ubytování na jednu noc v případě ubytovacího zařízení. Pro všechna zařízení pak platí nějaký uzamykatelný prostor pro odložení kola a také samozřejmě lékárnička nebo nářadí pro základní opravu kola. V každém zařízení najdete také informační místo, které připomene turistické cíle, možnosti služeb pro cyklisty nebo cyklotrasy. Cyklisti si můžou zde opravit kola, umýt odpoledne, nebo když nejdou na kole, mají krásnou procházku kolem řeky Radbuzy směrem do centra, do Plzně, no, odpoledne posezení. Mají tady možnost si vyprat své, když přijedou, když je špatné počasí, vyprat si šaty, boty. Je to jistota, že najdu jistý druh služeb, který je všude stejný. Je to jakási unifikace, takže pro cyklisty je to jedině dobrá záležitost. Nutné vybavení si pořizuje ubytovací zařízení nebo restaurace na vlastní náklady. Na oplátku je pak cyklisté preferují právě díky zázemí.